Tento pořad vám přináší MAM Reality, hlavní partner anket Miss Sport Českolipsko a sportovní sympatiák Českolipska a MyFitsClub Wellness a Fitness v centru České Lípy. Celé této ankety byl celosport.cz. No a dalšími partnery jsou 5+2 dny týdeník, kulturní měsíční výpad a
server e-noviny.cz. No a teď mi dovolte, abych představil všech 8 soutěžících, kteří se této ankety zúčastnili. Vždy prosím jednotlivé soutěžící tak, aby přišli sem na pódium, dostanou drobnost od našich hostesek a porotců. Ještě předtím, než ale představíme porotce, tak nejenom porotce a také soutěžící, tak představíme také ty, kteří vám budou předávat vaše ceny a budou také vyhlašovat ty výsledky. Takže mi dovolte, abych nejprve přivítal mezi námi všechny porotce, kteří se aktivně zúčastnili tohoto hlasování a jsou tady přítomní. Takže za společnost IM Fotografie CZ je to Míša Plešingrová. Prosím, potlesk. Dále pak účastnice olympijských her v Hlasině Petra Kocová. Úspěšná atletka Jana Nováková. Triatlonistka, reprezentantka v dílu DT cyklo-renovacíkov Ivana Hodkova. Redaktor Zalesport.cz Alex Neugebauer. No a také pan Jan Pavliš ze společnosti MM Reality. No a teď si můžeme představit celou osmičku soutěžících, kteří se už jistě nemohou dočkat na rozuzlení celé této ankety. Tak nejprve poprosím, aby k nám předstoupil Jan Poživil, volejbalista Lokomotivy Česká Lípa. A zároveň Jana Pavliše a paní Renatu Burnovou ze společnosti MM Reality, aby se zhostili té příjemné povinnosti a předali ceny. Očekávat ceny z vašich rukou. Tím dalším je Petr Plecháč, SSK Manušice, za kterého chcete ta Alena. Dalším nominovaným byl futsalista Démonu České Lípa a FC Nový Bor, tedy fotbalový klub Lukáš Demke. Čtvrtým nominovaným byl Martin Nerad, fotbalový brankář FBK Gladiátoru z Česká Lípa. Tak já děkuji pro tuto chvíli našim porotcům, kteří předávali. Prosím, potlesk. Tentokrát jsem na pódium pana Jiřího Žvachtu ze studia Happy Times. Kde se zhostil tentokrát on té příjemné povinnosti předat ceny těm zbylým nominovaným, kterým je také fotbalista FC Brzy z Česká Lípa Milan Tichý. No, ale ještě nekončíme v našem výčtu. Martin Válek, Arsenal Česká Lípa, další dalším oceněným spoluhráč Martina Válka, Petr Miller. Oh,
přítomní nominovaní ještě. Mezi tou osmičkou byl také Jan Dočekal z Kraftmagy, který se dostaví zhruba okolo 8 hodiny a tím na něj nebudeme čekat. A ještě bych poprosil pana Jiřího Živachtu, aby nám představil svůj projekt v rámci studia Hibitáky, takže máte slovo. Já děkuji za slovo. Já jsem si říkal, že budeme tuhle příležitost určitě využít nějakým našim představením, protože MMA Reality, co by druhého hlavního partnera, určitě všichni znáte. Studio Hibitáky je něco, co asi neznáte. Neznáte z toho důvodu, že my v České Lípě teprve začínáme, teď už Studio Hibitáky funguje nějakých 10 let. A v čem začínáme? Právě v tom, proč jsme se rozhodli podpořit tuhletu věc. Děláme totiž různé volnočasové aktivity, všem ne pro děti, jak je běžné, ale pro dospělé. Budete mít možnost i vidět, jak takový, řekněme, produkt naší činnosti vypadá. Budete mít možnost sledovat jednu ukázku za krátkou chvíli. A každopádně bych na vás chtěl apelovat, protože věřím, že jsou tady sami aktivní jedinci. Pokud byste chtěli nějak ještě jinak trávit svůj volný čas než pouze sportem, tak mám nabízíme celou řadu kulturních aktivit. V České Lípě teď konkrétně budeme začínat o vlastně prvním prázdninovém víkendu, nebo ono to nebude úplně přesně v České Lípě, bude to zvolené a bude tam vlastně víkendové taneční soustředění. Takže já děkuji za slovo. Také díky. Můžeme pokračovat v našem programu. Věřím, že všechny fotografie, tak aby byly nominovaní soutěžící zaznamenání už jsou provedeny. No a opět tady vás poprosím, abyste se vrátili na svá místa. Ještě jednou potlesk pro celou zapičku přítomných. No a my pokračujeme v našem nabitém programu. Opět přichází na hodu kulturní vložka, kterou obstará skupina okolo zpěvačky Karolíny Savové. Thank you.
No a v našem programu postupujeme plynule dál, čeká nás vyhlášení 14 ankety, které však příliš dramatické nebude, vzhledem k tomu, že většina z vás již ví, jak dopadla v tom hlasování mezi čtenáři, tak nebudeme některá otávat, chci pozvat zde na pódium a fotografku, jíma fotografie Míšu Klašingrovou, která bude předávat her Petru Kocovou, která se zhostí ve předné pozornosti na třetím místě se ve 14. anketě sportovního sympatiáka 2014 umístil Jan Dočekal. Prosím potlesk, ačkoliv tady hodně na tím jedním, protože to je hodiny a pak se své ceny vyzvedne. Takže naši porotci mohou v tuto chvíli přivítat mezi sebou druhého v této anketě, kterým je Jan Poživil, volejbalista Lokomotiva Česká Lípa. Přichází okamžik vyhlášení vítěze 14. ankety sportovního sympatiáka 2014, kterým se stal Lukáš Demke, Demon Česká Lípa. Kromě medailí získávají ocenění sportovci také medaile, ještě nějaké to foto. A poprosím vás, abyste se opět odebrali na svá místa. Velký potlesk! No a v našem programu tentokrát přecházíme k dalšímu kulturnímu vystoupení, které tentokrát, jak už naznačil pan Žvachta ve svém proslovu, obstará taneční studio Happy Times, ale poprosíme všechny z vás, abyste udělali čelem zad, protože tanečníci jsou připraveni na druhé straně. Dvojku, vytáhni dvojku, kanál. Thank you.
No, pomalu přecházíme ke zlatému hřebenu tohoto večera, který je vyhlášený celkových výsledků ankety sportovního sympatiáka 2014, na kterém se podíleli porotci, a tak ani sami nominovaní soutěžící zatím neví, jak na tom jsou. Nejprve bych poprosil, aby k nám přestoupila zpěvačka tohoto večera Karolina Sabová a předala ocenění pro třetího sportovce celkové anketě, kterým se stal Milan Tichý. A to je tak, že to je česká anketa. Milan přišel trochu pozdě, tak jsem musel odložit začátek tohoto vyhlašování. Ne, ještě pár slov. Já mu tomu povíš, tak co říkáš na to třetí místo? Nečekal. Jako ostatně všechno. Dobře, tak radši běž. Byl Tichý, velký pokaz. Tentokrát poprosíme Ivanu Loubkovou, triatlonistku Lefrikova, aby se zhostila té role vyhlášení druhého místa. Celkový výsledek ankety sportovního sympatiáka roku, kterým se stal fotbalista Petr Miller z Arsenalu. Tak ještě tady poukaz. Takže vy jste byli dva s Arzenalu v této soutěži, jak jste se hecovali? Tak nějak, já jsem věděl, že byl už umístěný vás než Martin, takže... Věříš to? Věřím, on asi nebude první, jsem myslel. Dobře, prosím. Tolik tady Petr Miller. No a teď fanfáry, protože celkový vítěz bude znám za malý okamžik a čest odekorovat ho budou mít Jana Nováková a Petra Kocoval. Poprosím obě dvě, tak aby se dostavili na pódium. Předání zlaté medaile, to je vždy speciální událost. No, nevím, jestli potěšíme Petra Millera, protože vítězem se stává Martin Válek. Já se rozhodl o české. Porazil jenom všechny soupeře, ale také Petra Miller. Ne, tak je to hezký pocit a jsem za to rád, že hlavně tamhle kolega je to. A jaké je to dostávat zlatou medaili z rukou olympijské účastnice? Jo, tak ještě mě pocit, tak uvidíme, jestli bude ještě něco víc včera. Uvidíme, to hezký. Máš to hezký naplánovaný, můj si posadit. Děkuju. Tady to nás prvníky za z naší oficiální části programu pomalu vše. Vy si můžete teď vychutnat přítomný raut, který se za chvilku začne nosit na ten krásný žlutý stůl. No a ode mě to pro tuto chvíli všechno. Ještě dávám slovo závěrečnému vystoupení skupině Karoliny Sabové, Františka Hřmana a Honzy Fedricha. Pro tuto chvíli díky.
děkujeme a ještě pro vás všechny přítomné upozornění a opakování toho, že je připraven drahotnou, který jste všichni srdečně zvání.